Dobrý den. Dobrý den. Vám teda, jo? No jo, pojďte, to víte, že jo. Dobrý den, tady mám teplíčko krásný, mám tady světýlka, všechno jak má být, vítám vás u mě v taxiku, v jediném taxiku, který vám zaplatí, dobrý den, já jsem Aleš Háma. Já jsem Honza. Tak Honzo. Na tykání, jo. No jasně. Tak kam to bude? No na Hlavák, jo. Na Hlavák, jedeme na Hlavák. Věděl byste, čím je naplněn pytel, se kterým běží liška k táboru? Zázor, pytel zázoru má. Ano, má pytel zázoru. Tak řekněte mi, kolik bylo Ježíšových apoštolů? No 12. Řekl byste to správně, no 12 apoštolů. Na kterém ostrově leží město Palermo? Tohle, Sicílie. Nemá vás napínat, jo, dobře, ano. Co to je notická? Nějaká poznámečka, jako udělaná drobná. Jako ano, drobná poznámka. To je správná odpověď. Tak, z jakého masa byste dělal pravý biftek? No, tak, stačí říct hovězí, to stačí, ne, za 500. Já myslím, že... Za 500 stačí. Za 500 stačí a věděl byste, z jaké části? No, tak čekat. Víte, kde je steak, že jo? Steak, já nevím, no, tak dejme tomu T-bone, že jo, svíčková, nebo dejme tomu zadní, já nevím, to já fakt nejsem expert. Jasně, ale řekl jste svíčková, no, vám to všem máme už batáci. Berete si dobře, máte tuším 2500. No, dva, tak. Co děláte? Čím se živíte? Já dělám teďko referenta v oddělení lidských zdrojů, jo, jakoby. Personalista takovej. Jako HR prostě. Ano, human resources. Ano, human resources, jo. Česky. No jo. Tak dáme otázku za tisícovku první. Co je to klavikula? Počkej, chtěl jako nápověru, ale to nedáváš, co? Není to název večerníčkové postavy, Kubula a Kuba Klavikula to není, ale je to název pro jednu lidskou kost. Aha. No, tak a někde... To nechám na vás. Tady někde, jako tohle. Holeň byste řekl. Holeň, ta druhá. Lítková, jakoby. No, tak dejme tomu. Já stejně nevím, takže nemá cenu nápověru, že ode mě to někdo neví. Tady, jak se ptát, nebudu venku, takže já říkám takhle jakou kravinu a nechám to propadnout. Nechám to bej. No, je to kravina. Protože klavikula je kost klíční, což víte jistě, kde máte, takže na noze ne. Já bych chtěl vědět, jaký je největší ostrov rozlohou ve Středozemním moři. No tak buď ta Sicílie, anebo ještě ten druhej, že jakoby ten kyperský, že jo, ale co z toho? Malta je malá, asi víte. No tak to je malinkatý, to je jasný. Ty jo, no to správně, ne? To je jedno z toho, to už jim můžeš prozradit, ne? Teď jde o to, co jim. No ale tak já se musím typnout, jo. Já nebudu volat, zase kašlu na to. Tady taky se nebudu ptát, jo. Většinou jenom prostitutky postávek, teda večer v noci, ještě teď není tma. No nic, hele, já plácnu. Okay. Říkám znovu ta Sicílie, ať je sranda. Znovu Sicílie! Znovu, hele. Jo? Je, Sicílie je opravdu největší ostrov Středozemního moře. Dobrý. Kypr je až třetí a druhá je Sardinie. V roku 995, což je historie hluboká, byl v Libici nad Cidlinou vyvražděn jeden rod. Tak který? Mám teda jednu tu šanci na volání. Komu voláme? Tátovi teda mýmu. Tátovi. No. Doufám, že se dovolám, protože když ne, je to, že jo. Ne, já se vozívám, můžu se ještě večer, je tam někde táta, potřebuju tátu, protože já jsem, hele, v knihkupectví dělám takový kvíz, můžu vyhrát encyklopedii do kapsy, hele, když... Ale já nemám internet u sebe a potřebuju historickou otázkou z historie, ne z historie, historie, pardon, odpovědět. Je tam někde táta? No, tak hele, rok 995, kdo byl, který rod byl vyvražděný u nějakých těch... Libici nad Cidlinou. No, Libici nad Cidlinou. Slavníkovci? Jo, Slavníkovci. Tak pozdravujte tatínka. No, tak super, můžu pozdravovat, protože je to určitě správně, Slavníkovci, zatím si stojím, díky táto. No jo, takže co, takže mi říkáte? No samozřejmě, že... No aha, to bude tisícovka navrh, další díky. Takže co? Slavníkovci. Jo, vyvržení Slavníkovci 995, Libice nad Cidlinou.
Jo, sjedeme pak dolů, že jo? Tak, no, tak... Sjedeme dolů, u opletalky tam vás vyhodím. No a počkám, stejně ještě dva životy, tak. Život, takže můžeme rychle, tak že jo, mám dva. Já jedu, co to jde, tak zapomněl, že mám přešpisy, že jo. 50. 50, to je vždycky blas. No jo, tady je to hrozný. Tak půjdeme dál, jo? Co je to kuropění? No nějaký po ránu takový zpívání třeba ptactva, takový, když se probouzí ten les a tak, tak takový po ránu, když se probouzí třeba. Ne, tak když někdo vstává za kuropění, tak vstává kdy? No jako ještě tak nějak zatmí za rozbřes. Tak rozbřes, to jsem potřeboval vědět. Pardon, ano. Ale dopracovali jsme se, takže platí. No jo, no tak. Já jsem vám dobrý, to jo, jsi výborný. Tak jo, díky. Znáte George Orwella? No vlastně, půjde. A znáš nějaký jeho román, který má v názvu Letopočet? Jo. 1984, 1984 máš smůlu, mě nedostaneš. Tak teď se pustíme do otázek za dva. No, tak jaké barvy jsou na vlajce Egypta? Hele, říkám. Bílá, červená, zelená, jo? Červená. To není. Bílá. A černá. Ups, no to je jedno, furt jeden život, jo, ale my tady, hele, tady je Masaryčka, to je jiný nádrží, já potřebuji hlavní. Hele, jdeme ještě na jednu otázku, ať jdem. Jdem. A ta zní? Ne. Jak se nazývá starší doba kamena? Paleolit. Teď je to vabank, že jo, vlastně. No to je to jakoby ten, to je jakoby to závěrečné, jakoby vlastně. Jakoby. Počká, tam někdo jde, hele, pojď sem. Dobrý den. No pánku. Kde to? Tady ne, zůstaň. Já nesmím vstupovat, no, nesmím vstupovat. Ježišku. Dobrý den. Tady pán by se vás rád zeptal na pomoc, jestli byste mohl. On je tady... Budete v televizi. Dobrý den, starší doba kamena, je to tak? Jak ano. Se nazývá ještě jiný název pro starší dobu kamenou? A šup. Či i vy se strapníte, hele. Nestrapníte. Starší doba kamena, paleolit. No já jsem to říkal, ale takže ale děkuju tak jako tak, hele, díky, super. Děkujeme, dobrý. Mějte se já hezky, díky. Já jsem to říkal, paleolit a jedem, hele, chci ty prachy, díky. Takže paleolit, jo. Mi to nahoru, prosím tě, já jsem dobrý. Dám ti to nahoru, takže ty říkáš jako pán tady? No. Jsi spokojený? Jsem. Tak je to pravda. Tak. Tak hele. No, tak hele. Tak jdeš poslední do labu? Slovo. Ne, nejdu. Je to jasně něco řešit 8 a půl, teda si můžu odpočítat, prosím. Já vystupuju. Jasně, ale do dublu nejde. Nejdu. Nejdeme ani já nic. Mám výbornou otázku připravenou. Ne, já jsem tak rád, jo. Já jsem se, hele, nestrapnil. A ještě cash budu mít, hele, takže já jsem úplně naprosto spokojený, je to úplně to nejlepší, co mohlo být. Super. Dobře. Jsem dobrý, hele, já už teď se chválím, hele. Ale 8,5. Měj se moc hezky, já ti gratuluju. Bylo to vynikající, jsi vynikající. Byl jsi vynikající. No. Honza, no. No, Honzo vynikající. Honza Kocián, hele, proč to neříct, hele, já sám to chci říct, jak to říkám. Jan Kocián, díky. Jsme. Byl jsi vynikající. Super, ale měj se hezky, ahoj. Ahoj, Honzo. No, ahoj. To ví, že jo, má všechno. Víte, ono to je někdy hodně náročný povolání. To se jen tak nevidí.